Cena Galaxy S22, vylepšení iPhone 14 Pro, ohebné Oppo, které hrozně moc chci, představení Motorola s kamerkou pod displejem, přehnaně dobré specifikace Redmi K50 Pro Plus. A jestli vás tohle všechno nenavnadilo, tak na konci budou výjimečně i pořádný vnady. A ne moje, ani našeho sponzora. ZenBook 13 OLED je ultratenký a ultralehký notebook s krásným designem a velkým touchpadem, který slouží zároveň jako numerický blok. I přes tenké tělo není nouze o výkon díky procesorům Intel Core 11. generace se skvělou integrovanou grafikou Iris Xe. Ale tím nejlepším je až nádherný a barevně přesný OLED display s tenkými rámečky, který je zároveň šetrný na vaše oči. A to vše už s upgradem na Windows 11 nyní za velice, opakuji, velice atraktivní ceny. Odkaz bude dole v popisku videa. Co by to bylo za tech week bez Samsungu na začátek? Tento týden se nepodíváme na střední třídu, ale na to nejlepší, co výrobce má. Nebo bude mít. Unikly všechny varianty všech tří modelů Galaxy S22. Už tedy víme, že S22 a S22 Plus budou mít vždycky 8 GB RAM, ale budete si moct vybrat mezi 128 nebo 256 GB úložiště. Barevně nesmí chybět pochopitelně černá s bílou a trochu odvážnější volbou bude zelená nebo růžové zlato. Nic extra, osobně bych chtěl trochu pestřejší paletu, ale co se dá dělat. Pokud jde o Galaxy S22 Ultra, nebo nově údajně S22 Note, tak tam bílou a černou doplní ta tmavě červená, která zatím na všech rendrech vypadala neskutečně sexy. Alespoň podle mě. Tady budete mít 12 GB RAM a opět stejný výběr v oblasti úložiště. Navíc však bude také třetí nejdražší verze Note s 16 GB RAM a 512 GB úložiště. Protože proč sakra ne? Další uklidňující zprávou je cena základního modelu S22. Ten má totiž stát dle dalších zdrojů v Americe $799. To je stejná cena jako u Galaxy S21 letos. Vypadá to tedy, že cenově se stále nepohneme nahoru, což je paráda. Pochopitelně by bylo nejlepší, kdyby se zlevňovalo, ale toho jsme se letos v Česku u Samsungu u pár modelů dočkali. Já budu rád za pořád stejnou cenu, kterou akce stejně strhnou mnohem níž. Znáte to? Samsung. Samsung, který tento týden oznámil velké změny. Ředitelé tří největších divizí budou nahrazeni a dostali nové pozice v předělané společnosti. Za prvé se chce značka nyní více soustředit na výrobu polovodičů a dalších součástí pro ostatní výrobce. A zároveň spojuje mobilní divizi a divizi spotřební elektroniky. Samsung Mobile není, nyní je Samsung MX, což je prý zkratka pro Mobile Experiences. Co tyhle změny budou znamenat pro budoucnost Samsungu a jejich telefonů? To je otázkou. V každém případě bude v té budoucnosti více ohebných telefonů. Nezávislá agentura nám totiž potvrdila, že v Jižní Koreji je Galaxy Z Flip 3 mega hit. Výjimečně si Samsung na rozdíl od prodejů řady Galaxy S nevymýšlel. Flip 3 se prodával v třetím čtvrtletí mnohem více než Galaxy S21 na druhém místě a skoro dvakrát tolik jako A32 na třetím místě. A hádejte co? Následuje na čtvrtém místě Fold 3 a až pak Ultra. Zcela očividně se tedy Samsungu letošní ohebná sázka vydařila a domovská země vstupuje díky letošním modelům mnohem rychleji do doby ohebné. Není divu, že se objevila zase jednou spekulace, že bude chtít Samsung příští rok představit více než jen dva ohebné telefony. Značce se daří a pokud si pospíší, tak má šanci dobít tento pro budoucnost důležitý segment, než přijde další Android konkurence. A že ta nebude váhat pořádně udeřit. Jasně, na jedné straně máme třeba Huawei Mate 2 s údajně divným kruhovým displejem na zádech, ale toho vem čert zase za údajně 54 000 korun bez Google. Já mluvím o Oppo Find N, které se představí za pár dní, ale poodhalilo se už nyní. Je to ohebný telefon a někdo by mohl říct, že je to menší Galaxy Z Fold. Někdo jiný by mohl říct, že je to hybrid Surface Duo a Foldu, jelikož tvary a poměry stran displejů jsou u Oppa více podobné širokému Surfaceu, který se zase podobá zápisníku. Já říkám, že je to můj splněný sen. Mně se menší Fold vážně hodně líbí. Dostaneme kompaktní mobil s tenkými rámečky a dokonce jednou stranou displeje zaoblenou, to aby byla přední strana a zadní symetrické nadržení, až mobil rozevřete. Prozatím nevíme rozměry displejů ani výbavu. Zařízení má určitě podle renderu 50 megapixelový hlavní fotoaparát a údajně také Snapdragon 888. Ale to je všechno. Hlavně baterka bude u tak malého ohebného telefonu velkou otázkou. Avšak já se přesto hrozně těším. Find N se mi trefil do vkusu. Já vidím prostě jenom lepší Surface Duo. Mnohem lepší.
Nemluvě o faktu, že Oppo už oznámilo, že se bude během odhalení mobilu 15. prosince velice věnovat rýze v displeji a odolnosti ohebného telefonu, což jsou prý oblasti, na které se nejvíce soustředilo během vývoje. Pete Lau, nově hlavní produktový ředitel Oppo, se nechal slyšet, že Find N prý rovnou vyřešil tyto hlavní problémy, kteří mnozí s ohebnými mobily mají. Novinka má být výsledkem 4 let intenzivního vývoje a 6 generací prototypů. Tak ještě, aby se to nějak neprojevilo. Já se neskutečně těším, až se tenhle telefon k nám nedostane a já si ho nikdy nevyzkouším. Thanks, Oppo. A aby toho Oppo nemělo málo, tak ukáže na konferenci také další inovaci v oblasti fotoaparátů, jako každý rok. V novém krátkém videu můžeme vidět telefon se čtvercovým modulem hlavního fotoaparátu, který může vyjíždět z těla zařízení. Oppo zatím pochopitelně neřeklo, k čemu konkrétně bude tento motorizovaný mechanismus sloužit. Ale technicky zdatnější už dobře vědí, nebo mají alespoň dobrý odhad. Dost možná se v podstatě díváme na tradiční teleobjektiv jako u velkých fotoaparátů. A čím více vystoupí objektiv z těla zařízení, tím větší zoom dostanete. Tím by se eliminovala potřeba pro dvojnásobný a trojnásobný optický zoom. A zároveň by se dramaticky zvedla kvalita fotek. Objevily se ovšem také zvěsti, že Oppo takto zkrátka jen nasadí mnohem lepší optiku, ale nezvětší vystupující modul fotoaparátu právě díky výjížděcí technologii. V každém případě víme, že Oppo ve svém prototypu využívá vcelku velký, patrně 50-megapixelový senzor, jenž má 50-milimetrovou ohniskovou vzdálenost a světelnost f2.4. Celý telefon si dále i přes nový mechanismus zachoval voděodolnost a objektiv se automaticky zatáhne, jakmile mobil upustíte. Stejně jako je tomu u spousty telefonů s výjížděcí přední kamerkou či výklopnými foťáky. Závěrem nutno upozornit, že se této technologie zaručeně ještě dlouho nedočkáme. Rozhodně ne příští rok. Ale nelze popřít, že Oppo je jedním z největších inovátorů současnosti. Tohle je jenom další důkaz. A abychom ještě chvíli zůstali v rodině, tak krátce k OnePlus. To má mít 5. ledna konferenci. Někteří říkají, že se ukáže OnePlus 10 Pro, aby výrobce porazil v rychlosti vydání na trh Samsung. Protože všichni víme, že na OnePlus se bude muset po představení delší dobu čekat. Zatímco Samsung je pak jako Apple. Jakmile mobily ukáže, tak jsou velice rychle také na prodej. Je ale také možné, že se v lednu ukáže jen ten první tablet OnePlus, na němž se prý dělá. Už tento týden jsme se pak měli dočkat Realme GT 2 Pro od sesterské značky. To mělo mít premiéru 9. prosince a chtělo sebrat vítr Motorola a její vlajce z plachet. Ale nic z toho nakonec nebylo. Hodí se ale zmínit, že údajně má mít telefon přední kamerku pod displejem. Alespoň to ukazuje nová fotka. Avšak vymazat z takové fotky průstřel kamerky na celistvém pozadí zvládnu taky. Tady je OnePlus 9 Pro bez průstřelu. Tady Galaxy S21 bez průstřelu. A tady je Motorola Edge X30 bez průstřelu. Ale bacha, ta je pravá. Ano, nakonec se potvrdili zvěsti a nový Edge X30 je ve dvou verzích. Jedna, ta základní, má 60-megapixelovou přední kamerku v průstřelu. A druhý Edge X30 Special Edition má stejný fotoaparát schovaný pod displejem. Jestli bude skvěle schovaný jako u Xiaomi Mix 4, nebo otřesně jako u Samsungu, nebo někde mezi jako u ZTE, to nevíme, musíme počkat na recenze. Pokud jde o samotný mobil, tak ten ničím nepřekvapil a spekulace byly přesné. Tento design už dobře známe z levnějších Motorola. Vepředu je 6,7-palcový OLED display s Full HD rozlišením a 144 Hz frekvencí, jako u Edge 20. Z brusu nový Snapdragon 8 Gen 1, který se údajně pořád přehřívá, pak doplní 8 GB RAM a 128 GB úložiště v základu. Baterie má 5000 mAh a 67W nabíjení, ale chybí bezdrátové nabíjení, voděodolnost, nebo pochopitelně třeba jack pro sluchátka. Co se týče foťáků, tak oproti Edge 20 Pro je to zlepšení i zhoršení. Drahý periskopický teleobjektiv je pryč, ale máme tu fyzicky větší hlavní 50-megapixelový fotoaparát od Omnivision a 50-megapixelový širokoulý snímač JN1, který mají 5G telefony za 5000 korun jako hlavní foťák. 2-megapixelový senzor pro rozmazání pozadí je tu pak zbytečný a osobně bych tak označil také 8K video. Pokud jde o globální vydání a cenu, nemáme tušení. Musíme si počkat údajně do ledna. Cena je však v Číně stejná jako u Edge 20 Pro. Takže i když je přepočet z daní 13 600 korun, tak finální částka bude u nás určitě daleko vyšší. A mnohem vyšší bude u iPhone 14 Pro. O těch jsme se z dalších zdrojů dozvěděli, že to budou opravdu, zaručeně, na tuty první iPhony bez výřezu. Asi jako byly letos Apple Watch hranaté. Berme všechno s rezervou. Nicméně mají mít oba nejdražší iPhony příští rok průstřel pro přední kamerku, jenž bude patrně uprostřed čela. Výrobcem displeje s průstřelem bude pravděpodobně Samsung, avšak také LG se snaží Apple prodávat své nejnovější OLED panely.
Pochopitelně půjde opět o 120 Hz LTPO display. Dva levnější iPhone 14 budou mít stejný výřez jako letos a stejný 60 Hz OLED panel. Dalším hezkým překvapením je samotná přední kamerka. iPhone 14 Pro dostanou totiž na rozdíl od sourozenců nově 48 megapixelový přední senzor. Po letech se tedy zbavíme té 12 megapixelové kamerky. To by potvrzovalo, že Apple konečně přejde na větší fotoaparáty a přišel na to, že existuje něco jako spojování pixelů. Ten hlavní 48 megapixelový fotoaparát tedy nezní jako takový nesmysl. Otázkou je, zda budou mít pročka stále Face ID. Dříve se hovořilo o tom, že senzory pro Face ID lze relativně snadno schovat pod displej a pouze přední kamerka by tak zůstala v průstřelu, aby se zaručila vysoká kvalita fotek a videa. Je však možné, že Apple zkrátka přejde zpátky na čtečku otisku prstů, nově v displeji, jako to má už roky každý. Ostatně není v poslední době výjimečné, že Apple přidává funkce, které dříve s velkou pompézností odstranil, aby je nyní s ještě větší pompézností vrátil a byl milován jako o velký zachránce lidstva. Tímhle tempem dostaneme za 2 roky zpátky jack pro sluchátka. Což je super, na to si nestěžuju. Mimochodem mají přijít za rok krom nových hodinek Apple Watch Series 8 také novější levné hodinky SE 2 a dokonce i odolný model Apple Watch, který by měl konkurovat drahým modelům Fenix od Garminu. To zní celkem zajímavě. A silně neeplovsky. Tak ale zní také přerušení výroby iPhoneů. Poprvé za 10 let přerušil prý nyní Apple výrobu. Proč? Inu, vždycky se před Vánoci výroba naopak zvyšovala. Lidé jsou v práci díl a dostávají prémie a podobně. Letos je ale velký nedostatek součástí, poptávka klesá a není zkrátka co vyrábět. Továrny se tedy na nějakou dobu zastavily a Apple rozhodně pocítil potíže, s nimiž ostatní bojují už nějakou dobu. Ostatní jako třeba Xiaomi. Řada nadupaných modelů Redmi K50 přijde nakonec údajně o něco později, než jsme čekali. Dlouho se hovořilo o prosinci, ale nově se díváme spíše na únor. Oznámit se mají 3 modely. Nejlepší Redmi K50 Pro Plus s procesorem Snapdragon 8 Gen 1. Redmi K50 Pro se Snapdragonem 870. K50 Gaming s Dimensity 9000 a základní K50 s Dimensity 7000. Většina bude mít dle nových úniků 64 megapixelový hlavní fotoaparát. Avšak ten nejlepší kousek bude mít 108 megapixelový senzor z 11. Zároveň se však prý přidá u K50 Pro Plus také periskopický teleobjektiv. Plus má mít tento model Quad HD display, 100W nabíjení a voděodolnost IP68. Kolik tohle asi bude stát? No rozhodně víc než Xiaomi 12 Lite, které se už také připravuje a bude to v podstatě jen 11 Lite 5G NE, které už nějakou dobu používám. Jasně, bude ještě Xiaomi 12 Lite Zoom s teleobjektivem, jenž má mít až 3-násobný optický zoom, ale to má být exkluzivně v Číně. Takže super. Jako vždycky, díky Xiaomi. Nech si to nejlepší u sebe, my to stejně nechceme. My chceme jen novou vlajkovou Nokia, na kterou čekáme už 1022 dní. Čekání na mobil snů. Nebo nočních můr. No a teď už bude většina lidí definitivně pryč, takže můžu jako každý rok nadhodit svůj názor na letošní The Game Awards. Byla to nuda, aby taky ne, když to trvalo skoro 4 hodiny. Ale gameplay Hellblade 2 vypadá neuvěřitelně. Kurňa, to je grafika. Mimochodem, jedničku byste si měli zahrát, je i v Game Passu. Jen musíte hrát se sluchátky, musíte, věřte mi. A pokud máte PS5 nebo Series X, tak určitě stáhněte hned zdarma Matrix Demo. Ten Matrix vem čert, ale je to hratelná open world ukázka Unreal Engineu 5. A je, no jak napovídá název, neskutečná. Dále Star Wars Eclipse má cool jméno a super trailer, ale že bych chtěl Star Wars hru zrovna ve stylu Quantic Dream říct nemůžu. Davida Kaže už prosím ne. Elden Ring vypadá pořád parádně, Alan Wake 2 přinejmenším zajímavě, Steel Rising stylově a reklama Bethesdy jak z VHSky byla boží a jako vždycky mega vtipná. Ale zdaleka to nejlepší z celého večera bylo, že Lady Dimitrescu vyhrála nejlepší herečku roku a její šaty vyhrály tu nejlepší podívanou celé show. Koukejte na ty Big Fat Mommy Milkers. Tak vypadá ženská oddaná svoji roli. Už jenom chybilo, aby na to pódium vyšla po všech těch hráčích, kteří slintali nad Lady D. A jestli tohle vidí někdo, kdo moc nesleduje herní dění, nebo ho minul Resident Evil 8, tak to musí být teď sakra divný. Pardon.